Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Macháček. Pan Petr Macháček, já myslím, že lepší, než abych já tady klábosil, bude vlastně vaše vlastní upoutávka, jaksi vaší firmy. Já do toho jenom skočím, já jsem taky přišel s dárkem, kdyby náhodou se vám někdy hodili nějaký z našich služeb. Dárkový poukaz na Alibi na míru. A co to je Alibi na míru? Uvidíte tady na takovým propagačním šotu. Rádi byste prožili víkend nebo odcestovali na pár dní s milenkou nebo s milencem, například do Itálie. Ale doma potřebujete vytvořit dojem, že jste na pracovním meetingu ve Švýcarsku. Chystáte překvapení a potřebujete se nerušeně vytratit z tepla rodinného krbu, aniž byste vzbudili podezření. Od vytvoření pozvánky existující agentury na pracovní meeting, setkání spolužáků po letech, přes dodání fotografií vaší osobou na vámi zvoleném místě, budete mít k dispozici non-stop krytí po telefonu v hotelu, ve kterém se máte zrovna nacházet. Pokud potřebujete zamaskovat situaci, která se již stala, nebo máte strach z odhalení činu, který měl zůstat v tajnosti, ať už se jedná o váš soukromý či pracovní život, služba Alibi Last Minute je určena právě pro vás. Tak, děkuji. Čili... Stručně a jednoduše alibi na míru, to znamená, potřebujeme takovouhle delikátní věc nějakou zamaskovat, ala milenky, nevěry, věry a já nevím, co všecko. Cokoliv vyjímá trestní činnosti. Vyjímá trestní činnosti, to je jasný. A vy na to vlítnete, já dokonce jsem dostal na službu dle vlastního výběru, tak jaký služby, prosím vás, bych si mohl vybrat? Jenom tak... No jako... pro vás... Ne pro mě, jako... Jo, takhle. To jako byste mě mohl říct, pro vás bylo dobrý zbavení se kreténa. A to bychom nabídli vaší paní. No, ne, já bych chtěl vědět, jaký je ten, jaká je ta nabídka v globálu. Člověk nikdy neví, takže vezmeme to od nejjednodušší. Nejjednodušší je služba, která se jmenuje Basic. Basic. Ta běží čistě jenom po internetu a spočívá prostě v jakýmsi vytvoření určitý poukázky nebo určitýho alibi, který je pravděpodobně, nebo většinou ty lidi využívají prostě pravidelně v určitých periodách. A jenom na internetu jako využívají? Přes internet to běží. Jo, takže si to objednám přes internet. V té službě nefigurují žádní živý herci, žádní telefonáty, nic takového. Prostě čili ale příklad, co konkrétně teda? Pro příklad třeba člověk má nějaký koníček, ten koníček vadí partnerovi, má kvůli tomu prostě nějaký potíže, hádky, konflikty. Ten člověk ty konflikty nechce absolvovat, takže si objedná takovouhle službu a v pravidelnou dobu, jak je dohodnuto, dostane prostě pozvánku někam, že by měl na prostě lékařskou prohlídku nebo něco. Dejme, čili no, chodí každý úterý na lékařskou prohlídku. Na lékařskou prohlídku zrovna ne, protože to je zrovna dokument, jako který není, aha, není to možný nejde tvořit. Ale čili vy zařídíte, aby jako... On chodí každý úterý na kuželky, ale nechce, aby to žena věděla, protože ona nenávidí kuželky. A vy zařídíte, že ona si myslí, že každý úterý chodí někam jinak. A kam chodí teda? No v první řadě, my když to alibi tvoříme těm zákazníkům, no, tak my ho musíme vyspovídat, no, toho právě, zákazníka, no, aby to bylo použitelné na jeho život. Takže se chytlili, že v 50. Takže se vychází z pracovního života, no, z profesní sféry, nebo podle jestli koníčku. Jestli je šance na porady, jo, nebo takovýhle. Třeba. Dobře, tak to je Basic. No tak to je celé jednoduché. Další ne? Služba se jmenuje Přítel na telefonu. Přítel na telefon, to už je lepší. Což znamená, že člověk si může objednat, nebo klient si může objednat prostě službu takovou, že chce někam odjet, klidně jako v rámci České republiky většinou to bývá využíváno, a potřebuje být prostě permanentně krytej během celého toho takhle víkendu. Pojďme dál, mě zajímají ty vyšší levely. Tak tohle byl Přítel na telefonu, no. No tak, alibi na míru, úplně že jo? Nejvyšší level je služba alibi na míru. No, no a to mě zajímá. No, pane Krauzi, hlavně v první řadě, my tady nemůžeme rozebírat know-how a způsob. No, know-how nebudeme, ale budeme tak, takhle, uděláme to takový jako příklad, jo. Já si tady nabídnu. No to se napíte, no, já vám dám zadání docela těžké. Dejme tomu. Chci jet na 14 dní s milenkou, ale po týdnu tu jednu chci vyměnit za druhou milenku. Alibi na míru. Výborně.
Něco jednoduššího jste si na mě vymyslet nemohl. Musíte být připravený na moderní dobu. V první řadě, kdybyste to měl být vy, tak, počkej, vůbec já vám to zjednodušíme. V takovémhle případě, protože vy máte tak známý obličej, když byste někam odjel, a co měl tam teda, milenku. Mám si vzít hroušku, nebo co mám dělat? No, škrabušku třeba, nebo. No tak napište ne pro známé osobnosti teda. Já tam zavolám jak blbě a řeknu, tyjo, to jste vy, no tak pro vás ne, není. Ne, už tam uděláte takovýhle extrémní příklad. Ne, tak já vám to zjednoduším. No. Na 14 dní s jednou milenkou zatím. No. A kam? No to je jedno, já pojedu, ne, to máme do toho, kam? Vy no, ale jenom ne, vyřídíte, aby doma byl klid. Ale my k tomu potřebujeme spousty informací. Jo, takhle, že vy budete vědět, kde já jsem? No samozřejmě to musíme vědět, kde vy jste. Jo, takhle vy to pak za lepší prachy prodáte ženě? Přesně tak. Jsme na ostrově Šplouchačka. No. A teďko, co dělá alibi na míru? Já jsem v pohodě. No a vy vytváříte alibi na míru, to znamená, co se děje? Já vám to tady nemůžu říct, ale tyhle ty věci. Jak to, no, že ne? Protože jsou tady kamery, protože no, to je součást toho know-how a já jaký vám nemůžu. Jaký know-how? No tak žena musí být ujišťovaná, že jsem na to, samozřejmě no, bude. Musí přijít zpráva nějaká ode mě, to píšete za mě, SMSky třeba. I tak je to možné. Není ti smutno, miláčku, napíše to někdo ode mě? Navíc jsou takový IT technologie, že vy, když budete v Itálii fyzicky, no, ale manželka si myslí, že jste ve Švýcarsku, no, tak i v případě videohovoru, telefonátu bude mluvit s vámi, a když bude volat na hotel, kde vy se máte nacházet, vy mě a budete úplně jinde, tak s vámi bude prostě mluvit, no, vy jste úplně někde jinde. No počkejte, například, ona sice mě zavolá, vy mě přesměrujete, já jsem jako pracovně venku, nebo prdo a na lehátku, hele, je to vidět. Tak samozřejmě vy na to budete upozorněný. Já dostanu avízo, bude přesně volat žena, musíte být v nějaký recepci. Samozřejmě bude volat na nějaký hotel, tam se i tam bude. No ne, ale teďka já budu na pláži s tou holkou. Čili já musím do hotelu, do recepce. No, tak tam se to dozvíte, že jo? Nebo do kongresového salonku. Přesně tak. No ale vy mě dáte avízo. Dáme vám avízo v takovém případě. Dobře, já se tam přestěhuju, ona mi zavolala, ne, je otrava jako vždycky drahá. Položím a mažu zpátky na pláž. Třeba. Co pak vznikne? Voláte znova, že mě někdo schání třeba, nebo... I tak je to možný, ale pravděpodobně nás bude schánit hlavně vaše manželka, že jo? No tak... Že by vás schánili kolegové nebo přátelé, na ně zase až tak pravděpodobně v této situaci. No já vím, no taky to s váma tady probírám, jak to jako obstaráte. No tak dobře, tak to je tahle služba, no tak nevím, ale... Můžu se no, zeptat na něco? A co když tý manželce zavolá někdo z toho mýho zaměstnání a řekne jí, že na žádný služební cestě nejsem? Tak to musí být ale zase takový zaměstnání, že to je na to použitelný, že se to tak dá vytvořit. Takže v případě, že máte spousty nadřízených, jste tam obklopený mraky lidma a ty lidi to vědí a jste kamarádi s manželkou, tak je to samozřejmě problém. Ty lidi se likvidují okamžitě. Vyjedete na dovolenou jako a najednou zmizne celý vaše oddělení. Cože? Ve fotbale by se to hodilo. Ve fotbale by se to hodilo. No tak, a dejme tomu, no tak tohle bych si musel fakt rozmyslet. To vypadá, že to je poslední služba v mém životě. Ale teď vy tam nabízíte taky, jsem čet, rozchod, ale decentní, jako. Myslíte rozchodovýho agenta? Rozchodový agent. No ale tam je napsaný, že decentně. Žádná prasárna, jako čekáte na muže, jak už na ně nečekej. Ne. Jako jemně. Jemně. No. Ale... Tak co tomu předchází? Dejme tomu, že bych řekl, potřebuji rozchodový agenta, možná dva. Ale... tak jak na to? Taky za sebou spousty otázek, já vám odpověd, vy vyberete podle toho agenta? Prosím. Bude spousta otázek, ano, já vám je zodpovím, ano, a vy podle toho vyberete agenta. No a teďko agent dostane za úkol rozejít mě. Přesně tak. Třeba s Milenkou. Ano. Takže se s ní sejde, vyvolá nějak po telefonu, no, vyvolá zájem, problém, aby se s ním no, sešla. Po telefonu to většinou nefunguje, ten rozchod je cílem prostě se sejít. No a v případě, že dojde k tomu setkání, tak tam je prostě citlivou formou uznámeno. Citlivou důvody, formou. Proč, teď by mě zajímalo, jak to vypadá zhruba, jaký tam máte modely. Já jsem u toho nikdy nebyl. Já nejsem ten, kdo to provozuje. My máme aktéry a... Čili on se vrátí, vy řeknete rozejít, mu řekne jo, a celý od krve a říká jo, je to hotový. Péťo, buď klidné, jsou rozešli. No. No a co máš, písek na klopách? Nic, to nic. Tak, takhle ne.
Čili to je kamikadze, no ale je to jedno. No a pak tam máte, to nejtěžší jsem čet, je rozvraceč. No. A to je jako vyšší dívčí už. To je, no. A co dělá rozvraceč? Rozvrací. Čili to si mám objednat domů, jako kdybych to nemohl dělat sám, tak si on... Tohle to je služba, která je nejčastěji využívaná v případě, že nějaký vztah je v krachu. A je třeba ho dodělat. Jeden z toho vztahu si našel někoho dalšího. A motivem toho člověka, který si to objednává, je rozvrátit ten nový vztah. Jo, zlikvidovat na tu to, děvku, a že ten dotyčný se vrátí zpátky. Přesně tak. A teďko, to teda to je jako dost těžký, ne? Je to těžký, no. Tam taky o to jde, aby ten agent začal chodit s tou novou. Se nestane, jo? Ne. Za ty no, lidi nestalo si... se to ještě. No kolik jste dělali rozvraceček? Hodně. Hodně? A teďko vy rozvrátíte ten novej vztah, aby on se vrátil domů nebo ona? V první řadě my všechny ty zákazníky upozorňujeme, že byť dokážeme z 90% ten vztah rozvrátit, tak neumíme zaručit vývoj té situace po tom rozvrácení. Rozvrace jak chceš a nejde to, nejde to. No ne, jako potom ten návrat samotný, jestli k tomu takhle, dojde. Rozvrácený, to takže já moc se nevrací, hajzo. Rozvrácení mileneckého vztahu. Rozvrácení mileneckého vztahu, vidíš? No to by musel být program Braceč. Možná dobrý nápad na další službu. Jako, jsme ho vrátili sice proti jeho vůli, ale máš ho doma. Musíš si ho rozvázat, až přijdeš, ale máš ho tam. No a jak to jde, ten kšeft? Dobře. Dobře. Já jsem si to myslel. Petr Macháček. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. To je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.